Lásko má jediná. Já teďka momentálně studuju. Jak to, že vlastně nemám ty komentáře a všecko pod videem? Proč je normální, že lidi nedokážou napsat komentáře? Jo, chtěli bychom něco, nebo takhle. Ty vole, já jsem to zapnul. No ale tak co, když už jsem to nějak zapnul. Teďka jsem si všiml, že nahrávám. Tak vás chci informovat. Já asi uteču jenom prostě někam, kde se schovám. A nic nebude. Tak. Isolation. To je jako, když už jsem si všiml, že tady nahrávám. Samozřejmě nejsem na kameře, mělo by to být větší. Máte tady informaci o tom, že do 18.10. probíhá soutěž. Nemusím vám to říkat, strašně dlouho jsem to psal, ne, dělám si srandu. Ale co bych chtěl probrat? Takže záznam obrazovky. Jak můžete vidět, první díl Isolation u mě měl 61. Druhý díl, kde pak je Isolation, měl 82, teďka tam bylo 81, tak se doufám, že někdo dodívá, napíše konečně komentář a dá ten zvoneček a bude sdílet. Ale teďka jsem tady koukal na nějakýho týpka. A před 6 dněma. Jo, tady to je. 2600? Tohle nemám ani za půl hodiny, jako. A on to má za 27 minut. Nevím, kde to nabral, ale to vůbec nevadí. Tak. Abyste věděli, týká se to hlavně soutěže, takže půjdu na svůj channel. Akvárko mělo velice velký úspěch, 335. Za to vám velice děkuju. Další věc, na tohle byste se měli na ten bug podívat, spíš poslechnout si ho, jo, tady, a napsat tam nějaký komentář, prosím vás. Třeba, jo, bylo to strašně špatný, ano, to bylo prostě, bylo to. O tak jako mohlo to být lepší, nebo jako s tím serverem, to jsem čekal, že jsem fakt čekal strašně moc dlouho. Že se tam někdo připojí a že uděláme nějakou grupu. To by se mohlo, pokud ještě ty servery fungují, ale nemám tolik času. Co dodat? Projedeme nejstarší mojí tvorbou, abyste věděli, co máte dělat. Takže já to udělám přes studio. Berte to třeba i jako tutoriálek. Dneska jsem přijel. Budu muset bohužel vstávat ve 3 hodiny, ne před 3 hodinou přesněji. Tak, správce videí. Pojď ke mně, pojď za mě. Ale za 5,5 hodiny, dobrá. Byly tam nějaký obtíže, za 5,5 hodiny jsem vám vděčný. 17 palců. To jste borci. Děkuji moc. Tak, nejstarší videa. Nejnovější, nejsledovanější, veřejné, soukromé. Mám tady vůbec něco soukromého, co jste neviděli. Ó, pardon, já jsem to všechno vymazal. No jo. Koncepty jsem nikdy nedělal, nikdy jsem nepochopil, jak tady vůbec fungujou. Jinak asi zdrhnu na to, na Twitch. Měla by tam hrát nějaká moje hudba. Že veřejně. A dneska nás čeká. Chci vyzkoušet událost, jestli vůbec bude fungovat, nebude se to bugovat a takové ty věci. Eat or a leave, poslední boj, takže já si sjedu sem. Mě štve, že si nemůžu vybrat, proč tady není poslední stránka. Takže to musíme nějak projet.
My jste vlastně neviděli nikdy můj channel. Pořádně, jakože jo. Já se nestydím za to. Tohle jsem nepochopil. Já jsem nepochopil spoustu věcí, ale to nevadí. Dobrý den, kozy ven. Nejsem galantní jelen a nebudu nikdy sestřelen. Tak jo, měl bych být víc na kameře, ale mě se nechce, já to nemám tak nějak jakože... Když ji posunu, tak by to snad mohlo být dobrý. No, není, ale dobrá. Ale máte to schválně udělaný, takže Quake 13. Tam jsme jeli pecky. Si to užívali. No. A z Duma budou samozřejmě další pokračování, akorát bych asi začal jako, jak se to dělalo dřív. Takže třeba 30 minut, nechci to stříhat, ale když bude nucený, takže třeba dva díly budou jakože offline a tak dál. QC Royale, jak tomu říkám. Na to se chystám taky. Format faktory. Vy teďka nechápete, o čem chci mluvit. Tak bude taky. Hrnce, talíře. Jo, přišel mi balíček. A nebo tohle jsem tam měl informačku, ale nějak nevyšlo. Ono je těžký něco dělat, když. A ještě u toho něco, hele, ale to je po jedné stránce, já nevím, to je. Začal jsem v roce 2004, měl jsem s tím problémy, a problémy pořád stále jsou. Kdybych se měl podívat na svůj stream, tak se musím zase smát, že jo. Když se něco naučíte, nikde... Důležitý nikde se nekoukat a pokoušet se a zkoušet, jsou nějaký momenty. Tomuhle se taky musím vrátit. No. Jinak, pokud jste neviděli noční stream, a to je asi to nejdůležitější, už se asi nudíte, nebo jste to vypli, že? Tak... Co vám chtěl říct, že tam jsou strašně moc napínavý momenty, jak nemluvil jsem do toho, ale ono to z toho pohybu je vidět, že jsem byl celý podělaný vlastně v tom Aliens Isolation. Možná, že měli, kdybych já tam mohl být, takže měli prodělat ještě akorát GTAčko. Že nějak jakože to. Jo, dostal jsem další embargo na svoji skladbu, která byla free a všecko, jakože ten instrumentál, je to tam i vidět, je to tam i připsaný, už jsou zase Vánoce. Tohle jste asi neviděli. Starcraft, no na to bychom se nekoukali, Lucius. To nemělo úspěch, tak jsem to nechal být. Proč tady nefunguje? Do prčic. Já jsem měl problém se zvukem. Wolfenstein. Jo, to... Wolfenstein já jsem celý ho ostreamoval, to se povedlo. Hodně se to povedlo. Pak... Portal, ten byl docela taky dobrý. Když tam není tolik palců. U tohohle jsem vůbec nečekal, jakože Left 4 Dead 4, 2, prostě samozřejmě druhý díl, že tam někdo bude, hlavně u toho druhého dílu. Já nevím, o čem bych měl povídat. Ignite na plný plyn. To byste se měli podívat. Což vás nechci nutit. Samozřejmě jde o to, budete to probírat minimálně tak tři hodiny, protože už, když se podíváme nahoru u mě, ale já jsem vám to zjednodušil, takže půjdeme
správce videí. Tady mám nějakých 1011 nějakých videí. Samozřejmě ta soutěž se týká hlavně toho, že abyste třeba ztratili nějaký ten bug, udělali co nejlepší video, aby bylo v průběhu pouštěno a vy budete hlasovat a já budu hodnotit a pak se pustí všecky, kteří se pustili, udělá se speciálně stream, že tam se bude kecat. Už mám jeden kecací stream předpřipravený. Je to z mobilní hry, Free Fire, FF, bude prostě pan Franta vode. No, ale když nepíšete, já nevím, jak mám reagovat, takže asi bych měl pustit nakonec tohleto, že... Což je docela pecka, se mi to povedlo, nic jsem si nepsal, i když to není moje. Tak ať z toho něco máte. OK, tak se mnou, ne OK, holka bude... OK, tak se mnou, ne OK, pardon. Holka budeš... Budeš hloupej a budeš tady stát a budeš se mě ptát. Já tady budu začít moc tancovat, budu moc i takhle pokračovat. Mělo by to být něco jako reggae, že vlastně se to z tebe vůbec klepe. Jedná jsem jako, že tady, ale prostě bez nálady. Prostě mám svoje divný sklady, nebo prostě možná taky skladby. Jedu jako drak, prostě jen tak. Tak mohl bych jít i přes barák, jedu na skateboardu prostě jen tak. Jsem asi nejspíš umělej pták. Tak, a to by stačilo a já se s váma loučím a děkuju za odběry. Samozřejmě to bylo u 150, já si to pamatuju. Kdybyste náhodou našli flashback, jak jsem se tam brutálně leknul a nebudu vám říkat u jaké hry, tak to můžete zapojit do toho mixu. Důležitá informace, co vám tady běží na tom a jakoby na obrazovce, než to vypnu. Musíte udělat originální hudbu, což můžete dělat přes Music Maker Jam. Můžete použít filmové hlášky k doplnění, můžete použít, prostě buďte kreativní. Je to těžší. Jenom omezený mozek je náš, tak. A ještě dneska bude stream, ale nebude moc dlouhý, maximálně tak do 2 hodin. No a to je všechno. Přeju vám strašně moc úspěchu. Zdořbost! A nezapomeňte. Bude většinou prča. Nevíte, co máte ode mě očekávat. Bye bye. Zvláštní informačka o soutěži.